Ahoj, vítám vás u svého prvního dílu ze série Zvládneš to i sám. V téhle sérii se budeme věnovat různým věcem, budou tady návody, jak si vyrobit spoustu zajímavých věcí. V budoucnu třeba i mám v plánu udělat stůl, nebo třeba vlastní domácí výheň, ale to až později. Dneska začneme něčím jednodušším. Dnes budeme vyrábět lihový vařič z takovýchhle obyčejných plechovek. Ideální věc, když jedete někam na akci, třeba na festival, ohřát si čínskou polívku, kdo to nezná. Takže na výrobu takového jednoduchého hořáčku budeme potřebovat 2 plechovky vašeho oblíbeného nápoje. Tenhle není můj oblíbený, ale byl po ruce. Dál. Metr, samozřejmě pravítko, trouhelník, cokoliv, co máte po ruce. Liháč, zvýrazňovač, popisovač, něco, čím můžete čmárat na plechovku. Vatu, aby jsme měli co dát vlastně do toho budoucího lihového vařiče a do čeho se napustí potom ten samotný líh a bude se z toho odpařovat. Špendlík, můžete vzít hřebíček malej, cokoliv vlastně, čím budou udělat dobře díry do té plechovky. A potom vzal jsem tady nůž, žádný speciální nástroj, něco, čím ty plechovky budeme řezat nebo krájet, záleží na vás. Dál tady mám líh, já nevím, na co to bude fungovat, mám tady benzín, uvidíme, vyzkoušíme a podle toho můžete použít nebo koupit vy, co bude fungovat líp. Takže můžeme jít na to. Takže to, jak odřezávám plechovky, se mi bohužel nenahrávalo, nevím z jakého důvodu, ale to je jedno. Prostě plechovka je v celku, vzal jsem nožík, takhle jsem si to vlastně na té rysce naříznul, ono se to nezdá do té plechovky hodně snadno. Jakmile se tam udělá drážka, stačí to lehce propíchnout a pak už jsem měl jak otvírákem na konzervy takhle kolem dokola, pomalu, postupně, po kousičkách, tady vidím na tom okraji, pak jako se na kousek po kousku, dokud se ta plechovka neodřízla, není kam chátat, takže v klidu, pomalu, neřízněte se, nůž je ostrý, plechovka je ostrá, druhá část plechovky je ostrá, všechno je to ostrý, takže hlavně bacha. Takže teď si rozvrhneme, jak budou díry. Samozřejmě ve prostřed bude 1, okolo bych udělal další 4 jako taková pětkace na kostce. Takhle. A potom budou další vlastně takhle jakoby na čtvrtiny a pak se to rozdělí ještě na osminky. Jo, pak to vlastně tohle. Kdyby to neměl odhadnout takhle od boka ty půlky, tak si na to může vzít pravítko. Já myslím, že to není dost takový problém, nemusí být úplně přesně na milimetry. A teď jdem dělat díry. Asi hřebík není úplně hodná volba, ale nějaký ten špendlík, tady pelíčky. Určitě by stále bylo to si něčím podložit. Díry jsou hotový. A vlastně z těch dír bude potom šlehat ten samotný plamen.
zbývá jenom to spodní část a vlastně je to tak trochu nakrabatit. Vlastně tady to chytnu a opatrně to nakrabatím trochu do kolečka. A to pak líp bude zasunout do toho vrchního dílu. No tak lehce sytem. Tak. Máme to vlastně jak na krabacinu. Teď do toho naházím tu vatu. To je jenom připravenou. Mám takový vatový poličky. A bude to vlastně jedno, co jde za vatu. No a teď to jdeme do kuchyně vyzkoušet. Takže teď jsme se přesunuli do kuchyně. Nejdřív jako první si to naplníme. Už jsem to vyzkoušel s tím alkoholem. Ten funguje dobře, vlastně s lihem, ne s alkoholem, s lihem. A teď to vyzkoušíme s benzínem. Je to klasický benzín do zapalovačů. Asi nezáleží na značce, tady to nějaký Sonic. Myslím si, že to bude naprosto v pohodě. Takže naplněno máme, dal jsem toho poměrně dost. Musí tam vlastně na dně jakoby dost toho. Teď to nahřejeme ze spoda, aby se ten benzín začal vlastně odpařovat a začal nám unikat těma dírkama nahoře, kde ho následně zapálíme a mělo by to fungovat, tak uvidíme. Doufám, že to vyjde. No, zkusíme to napřed nahřát takhle zapalovačem jenom ze spoda. Mělo by to stačit, u toho lihu to bylo docela v pohodě, šlo to docela rychle. Uvidíme jak s tím benzínem. Když tak si pomůžu zase trošku se sporákem, s tím by to docela šlo. Jo, že ono, přece jenom tím zapalovačem to trvá trochu díl a aby to bylo jednodušší a rychlejší, tak jsem si to prostě zapálil sporákem, nahřál jsem to. Ono potom, když se to rozhoří, tak vlastně ten plamen nahoře zahřívá celou tu plechovku a ten líh se odpařuje sám, takže to funguje vlastně samo, ale nejdřív na ten start, na nastartování, tak se to musí nahřát. Myslím si, že takhle na ten festiák byl ideální k tomu ještě přibalit kousíček pepa, jo, nebo nějakého jiného pevného podpalovače, který se pod to prostě šoupne, zapálí se to a během chvilky se to rozhoří. Teď to uvidíte, jo, hoří to krásným plamenem, hoří to poměrně dlouho, když se to naplní. Myslím si, že na ten festiák takhle ta plechovčička lihu nebo benzínu bude stačit na to, aby tam člověk to kafe udělal nebo tu polívku ohřál. Myslím, že to bude i na chatu třeba, když tam člověk nemá sporák a je to fakt jen taková ta dřevěná bouda na přespání, tak na tomhle se v klidu dá uvařit i jídlo. Takže to je pro dnešní video všechno, děkuji, že jste to dokoukali až do konce. Pokud se vám líbilo, určitě dejte like, odběr, dejte nějaký komentář a u dalšího videa zatím ahoj.